Čau, já jsem Lukáš, tohle je Matěj a Štěpán a v 18 letech jsme se rozhodli, že založíme svůj vlastní biznis. Abychom mohli prezentovat naše schopnosti, tak jsme se rozhodli, že společně natočíme reklamu na jeden startup, který na nás vyskočil na Instagramu. Proto se s náma pojďte podívat na celý proces vzniku reklamy. A počkejte si nakonec, ukážu vám celý výsledek. Než se pustíme do samotného natáčení, představím vám v rychlosti náš plán. Tohle je aplikace Bondcard. Jednoduše řečeno, digitální vizitky, které nahrazují ty papírový. Protože ruku na srdce je prostě 21. století a papírové vizitky už jsou prostě mimo. Aby to všechno mělo hlavu a patu, Matěj si dal tu práci a sepsal scénář k celý reklamě. Vymysleli jsme krátký příběh, kde nejdřív ukážeme chaos starý éry papírových vizitek. Papíry všude, ztracený kontakty, prostě zmatek. No a pak přepneme do moderní doby, kde stačí jenom přiložit telefon a bum. Všechno je přehledný a jednoduchý. Přesně jako Bondcard. OK, takže jdeme na video. Tak právě jsme přijeli na místo, kde máme v plánu natáčet naši reklamu. My jsme si tady ten prostor vybrali specificky tady tu část kvůli tomu, že na začátku té reklamy tam máme 2-3 pasáže, kde se vlastně odehrává ten děj v staré kanceláři 90. 80. let, kdy jako chceme ukázat tu papírovou dobu, kdy ještě ten digitál nebyl nastolený tak silně a tohle bude to hlavní místo, kde budeme točit. Tenhle celý prostor, celý tenhle stůl je v plánu, ať je zaplněný papírama, prostě ať tady je bordel, ať to vypadá, že tady fakt někdo tvrdě pracuje, a ať to vypadá jako, že to je stará kancelář. Skrz tady ty dveře, které míří přímo na ten stůl, plánujeme tady prostě vzít difuzní plátno a skrz to poslat to světlo, jenom máme trošku dilema, že chceme vytvořit trošku jako dramatičtější ten efekt a řešíme místo. No. Takže vybíráme tyhle dveře, kterými jsem teďka prošel, anebo tyhle druhý. Takže to musíme ještě vyřešit, jak to bude vypadat a otestujeme si to. Tyhle křesla vypadají úplně právě jako starý křesla, který by se do té kanceláře asi hodily. Pecka, to berem. To je úplně takže jako tyhle berem. done deal. No, to je boží. Kámo, sorry. To je hodně nech. Zadělaný, kámo. To je hodně nech. Geniální. Tak to berem. Jak poznáte klasickou továrnu, výrobnu, čehokoliv je, že tam jsou takovýhle kalendáře. To nemůžeš dát. Je to doslova životní, tohle to asi nevidíte, takže naše hero. Tak tohle je přesně to, co potřebujeme, protože ta kancelář má vypadat prostě jak z roku 2000 a já myslím, že nic lepšího než tohle asi neseženeme dneska. Tohle jde s náma. Našli jsme asi ještě jeden kazeťák. Tak jo, tak berem tohle. To se bude i líp tahat. Kde to dáme tady? No, kde bude ta kopírka? A jo. A tangible connection in a physical world. A takže to je to. Tak pojď, když to budu říkat, že every handshake was accompanied by a piece of paper. A dáš mi vizitku. A tangible connection. A teď ti tam bude jako něco ze strany, že se na to podíváme, nebo jenom... Ale by nebyla špatný jako ze zhora, jak máš tady rozházený ty věci. Že by to nebylo jako špatný, jako. Ta ze zhora bude hrozně těžce se dělat, podle mě. Bude, no. Dneska bych ji dostal. A ty bys si vzal a teď bys si vzal k sobě a podíval se na ní. A on jako ta kamera přejela na toho člověka, co si by jí vzal. Že to by byl jako jeden záběr. Jo, takhle, že bys to jako udělal fakt jako rychle, bez prostřihu. No jasný. Jo. Every handshake was accompanied by a piece of paper. Podle mě to nemusí být doprovázený jako ničím jako silným, jako nějakým beatem, že by to bylo prostě jenom jako, on vezme ty papíry a teď s nima bouchne. Můžeme to udělat víc a třeba něco píše. Zkusit varianty. Jo, a tam už si můžeme hrát s tou scénou, potom to jsme si teda říkali, že to zkusíme na tom place zítra přímo, jak to bude fungovat. OK, good. Tak jo, dnešní den je u konce, myslím, že dneska jsme odvedli perfektní kus práce, doufáme, že zítra to všechno klapne, tak nám držte palce a zítra se vidíme zase tady. Kdeže to jsme? V Dražicích u Tábora. V Dražicích u Tábora. Zatím, čau. Dobrý ráno. Jdeme na to.
Dobrý ráno. Máme 8 hodin ráno, my už jsme v Říčanech tady a čekáme na Matěje, který nás má vyzvednout. Jsme tady s Matyášem. Stávačka byla dneska docela náročná, no. Jako v 7 hodin ráno vstávat, no já vlastně v 6 hodin ráno vstávat v sobotu není úplně můj šálek kávy. Ale co se dá dělat, jdeme to natočit. No jsme tady. Tak, pa. Dobrý ráno. Ahoj. Ahoj, Dáme, ani bychom se potřebovali. Dáme, pojď, to bude. Složili jsme Tetris. Můžeme jet. Nebo v 11. Dobrý den, Lukáš. Tak jdem nosit teda, jo? Jo, takhle by to bylo úplně geniální. A kdybys mohl najet prostě až jako třeba sem a zůstat v jedné rovině, tak by to bylo úplně nejlepší. A můžeme 3, 2, 1, akce. Možná bych ho dal ještě do středu, že tak jo, můžeme to vzít. Tak my máme první část dotočenou, čekáme na výměnu skla a zatím jde všechno docela dobře, takže pecka. No jo, přesně, to je super, to je super. Tak 3, 2, 1. A ještě jednou, kdybychom to brali v tom stejném záběru. Střih. Dobrý, tak to máme hotovo, na této lokaci dotočeno. Super. Super. Děkujeme moc. Děkujem všem. Tak máme jídlo. Takže tady je buchta ještě. Tak tady jsou takové řízky. Tady ty na kraji jsou kuřecí, Lukáš. Děkuji moc. Jmenuji se Petr, přijel jsem v podstatě až z Liberce, i když bývám pražský. A dnešní role byla takového otráveného komunistického ještě v podstatě úředníka, který prostě, kterého ta práce nudí a otravuje prostě. Tak moc děkujeme a těšíme se zase někdy příště. Taky, těšilo mě. Tak nám právě teda odjel náš pan herec Petr. Bylo to teda o dost lepší, než jsme čekali, žádný problém, takže super, všechno šlo jak po másle a nás teda teď čeká druhá část natáčecího dne, což teda bude možná trošku náročnější, máme tam připraveny nějaký scény, které jsou trošku takový triky, tak uvidíme, jak to vyřešíme a snad se nám to povede natočit. Tak jdem na to. Nechceš to trochu povytáhnout ještě? I když já to vlastně, tak já si to mohla asi klek. Zavírám. Super. Jo, přesně. Rychle ho vem a jdi zahoď. But in this world of paper, chaos reigned. Trošku jsme se zasekli na tom, že nevíme, jak natočit další scény. A úplně jsme v takové fázi, že teď fakt třeba 3/4 hodiny jenom bádáme na to, jak udělat nějaký další záběry, ať to vypadá dobře. Přitom máme celý scénář hotový, jako, ale... Kamera pojede takhle a tam bude to Chaos Reigned, Misplaced, nebo to může to být jenom to Chaos Reigned vlastně a on to hodí po tobě. Tak chvíli jsme přemýšleli, jak to udělat co nejlíp, aby jsme natočili další scénu. Nakonec jsme tady skončili s takovýmhle setem. Ten stůl je kompletně zaházený papírama a jediný, co je nutný, tak je, ať to někdo strhne ze stolu přímo do kamery, takže to vlastně půjde do černa. Je to setaplý, čekáme na kameru a jdeme to natočit, takže snad to bude dobrý. Teď jsme byli zaseklí, tak snad jsme zase odseklí. Že jo, Matěj? Yep. Prostě do toho šlapat, jako zůstávat na tom mrtvém bodě je prostě úplně hrozně špatný, protože prostě se víc noříte v tom, že jako všechno je špatný, nic nevychází a tak prostě v ten moment je potřeba do toho trošku šlápnout, aby se to někam hejbalo a pak zase ta inspirace, motivace přijde sama. Yes! Mám tady nastavenou kameru, že to celý uvidíte, tak uvidíme, na kolik pokusů nám to se to povede, tak držte palce, jdem na to. Klapka, kamera, akce! Já už
První pokus neúspěšný. Druhý pokus neúspěšný, ale je to na dobrý cestě. Čtvrtý pokus. Pátý pokus. Tak jo, pojďme si říct, na co dneska natáčíme. Je to kamera Red V-Raptor. Štěpane, co to umí? Tahle kamera umí 8K při 120 framech za vteřinu, ravíčko, točíme do ravíčka, do toho méně komprimovaného, což je bitrate 800 MB za sekundu. Pokud se orientujete trochu v kamerách, tak víte, že to je trochu moc. Jo, točil se na to Money Heist, pak Strážci galaxie a Takže spoustu dalších jiných filmů. husťácký, no. Každopádně je to filmová kamera a my jsme k ní dostali takový jako přístup skrz právě Štěpánovu práci, takže jsme moc rádi, že si to můžeme vyzkoušet a že ten obraz prostě vypadá tak, jak vypadá. Takže celý to jedeme přes wireless přenos skrz aplikaci od Redu na iPad, kde my si kontrolujeme kompletně všechno nastavení a taky přes to revidujeme ty videa, ten obraz si to pouštíme v reálném čase a je to prostě místo, kde se všichni na to můžou podívat naraz a mám to prostě skoro v kapse a dá se to vzít všude. OK, tak jdem točit? Jdem točit. Kluci. Třeba říct, abyste mi řekli, co se děje. Tak právě se převlíkám do kostýmu koho? Uklízeče. Pokaž bude uklízeč, protože potřebujeme udělat jako v jedné scéně spoustu lidí, kteří tam budou chodit a postupně si jako měnit ty role, měnit toho, koho bude se prostě měnit ten, kdo bude v tom hlavním záběru, ale bude to součástí jednoho záběru, taková vnitrozáběrová montáž. A součástí toho je prostě uklízeč. A my jsme tady našli, nevím, jestli to můžeme vzít, ale vzali jsme si to, jsou to monterky, tady tu krásnou bundu. Nejdřív budeš sledovat moje ruce, jak nesou ty papíry a dávají je sem a potom budeš sledovat ty papíry. A pak jdeš dozadu, Matyáše sem položí, ty jdeš dozadu, vezme je Lukáš, ty jdeš dozadu na ten koš. Teď trackuješ ten koš, jakmile on ty papíry hodí do toho koše. No jasně. Tak musíš už odběhnout, jako jo. Celou dobu trackuješ ten koš. Jasně, pak řekne misplace, nebo co tam řekne. 3, 2, 1, akce. A stop! Ty vole, to bylo dobrý, to bylo fakt dobrý. Jo, já myslím, že to máme. Máme čtvrtý, yes. Misplaced. Discarded. Forgotten. Hotovo! Dneska máme dotočeno, nakonec se to povedlo, je to pecka. Už jenom se stříhat, ještě zítra máme jeden den, takže není to úplně technický rap, ale máme to z 90-80% natočený, takže pecka. A my jdem uklízet, protože je tady fakt strašný bordel. Tak ještě se vidíme zítra a já se s vámi loučím. Čau. Dobrý ráno. Je 7:20 a já jsem přijel na Chodov právě. Dneska máme poslední natáčecí den, chybí nám asi 2 obrazy, takže dneska by to nemělo být na dlouho, ale vstávání teda nebylo nic moc, protože včera jsme fakt přijeli po půlnoci domů a dneska vstávačka byla docela náročná. Takže teď jdu do parku, kluci už by měli být na místě, máme dneska domluvený 2 herce, takže snad to všechno klapne a dneska to dotočíme, doufáme. Tak jo, jdem na to. Guten Morgen. Dobré ráno, jak pak jsme se vyspali. Už se tapujeme, jo? OK. Jsem Vojta. Natáčeli jsme na pozemku, na kterém se nesmí natáčet. Potkali jsme krásnou kachnu ráno. A ještě bych se zeptal možná, jestli se herectví věnujete nějak jako víc, nebo je to koníček?
Já mám herectví vystudovaný, ale věnuju se spíš kaskadérství a teďka ještě studuju na kondičního trenéra. Ty Já herectví momentálně pořád studuju. Že se to... A na jaký škole? Na konzervatoři. Tak moc děkujem. Taky. Dotáčíme nějaký detaily té aplikace pro ty vizitky, kde my potřebujeme takovej ten iPhoneácký shot, jak zmáčkne to tlačítko. Takže jsme si na to vzali makroobjektiv a teď řešíme, jak to tam jako Jak to tady pomačkat. přichytit, aby to fungovalo. To vypadá hrozný to. Yes. Pojď. Kluci šli právě dozadu točit úplně poslední scénu, kterou potřebujeme natočit. A předtím jsme tady točili jednu scénu s telefonem, že potřebovali jsme natočit obrazovku telefonu a zjistili jsme, že to úplně nejde tak, jak jsme si představovali, protože to tam dělalo takový barevný moire nebo color banding, něco takového. Koukněte sami na ty záběry. Nevíme, jestli to bude použít, jestli třeba odfiltrujeme nějak tu barvu, anebo pak bude nutný nahradit přímo ten záběr celý jako v postprodukci. To znamená, že musíme vymaskovat ten telefon a nahradit tu obrazovku v počítači, což může být docela náročný, takže snad to nějak vyřešíme. Neumíme teď úplně říct, jestli to bude fungovat nebo ne. Takže toho se trochu obávám, kluci nevypadali tak jako, že by je to zase tak úplně jako stresovalo, tak snad to dopadne dobře, no. Máme update k našemu problému. Zjistili jsme, že Matyášův telefon nedělá ten problém, který nám dělají naše mobily. Asi je to kvůli tomu, že Matyáš nemá ochranný sklo. Takže Matyáš právě stahuje aplikaci a Create account. zkusíme to natočit ještě jednou, bez toho nežádoucího efektu. No, to je pecka, kluci, za mě. To je super. Paráda. Pád hezky. Ještě jak tam popne to connect, Yes, to je dobrý. Podle mě dobrý. takže máme v rap. Máme rap? Dobré. A to. Díky, Čepis. So rap. Tak to bylo trapný. To bylo trapný, nevadí. To je žlutý. Tak jo, my máme hotovo, dotočeno, stříháno. Doufám, že se vám bude výsledek líbit. Dejte odběr, like, napište nějaký koment a se budeme těšit zase u dalšího videa. Tady máte výsledek, mějte se. Čau. Čau. Once upon a time, business was done with paper. Every handshake was accompanied by a piece of paper, a tangible connection in a physical world. But in this world of paper, chaos reigned, misplaced, discarded, forgotten. But now we've entered a new era. With digital business cards, connections are instant, organized, and effortless. Be effective in sharing your contact details. Bond card.